myslím, že nám se hlavně líbí ta atmosféra tady ze zahrady a u toho jíst, to je prostě krásný. Výborný festival, jsme tady po třetí a užíváme si to. Nabídka nápojů mě úplně nadchla, protože tady mají Aperol, který já úplně zbožňuju. Jsme měli sushi, tím jsme začali. Tak jsme měli tak na světě takový dobrý indický kuličky a lososa a všechno bylo výborné. Akorát ty fronty trošičku začíná se to prodlužovat, pokud máte čas, tak si to užíváte a neřešíte to, jestli čekáte 5 nebo 10 minut na frontě.